Jedna ženská vidí často dál než pět mužů s dalekohledem. No to je hezký citát. Jan Werich, no. Právě proto jsem nikdy ženy neměl rád. A nemám je rád. To si radši se zapáleným cikárem sednu na sud střelného prachu, než abych se bavil s nějakým takovým poetickým stvořením. Tak schválně, jestli řekl něco o obkreslování ten člověk.